Kámo, teď jsem tady našel nějaký věci. Jaký? Čum na to. Autíčka! To si děláš... Yeah! Co to je? Čus, já jsem Jiří Videjka a dneska tady mám další minihru v Minecraftu, kde jsem dneska bozy. No nazdar! A dneska tady máme minihru Grid Runners, která je teda zase na Windows 10 Pocket edici. A musím říct, že ta minihra nevypadá vůbec špatně. Je to docela zajímavá věc, že v podstatě já a Bozy se teď momentálně budeme dneska bojovat. Jde vlastně o to, že budeme mít v podstatě spoustu miniher za sebou, randomizovaně, prostě, že se tam budou furt jakoby dávat jiný a jiný, což bude hrozná pecka. Dáme si dneska dvě kola. A v podstatě budou ty minihry v podstatě takhle za sebou, jak momentálně můžete takhle vidět, že vždycky nebudeme vědět, jaká ta minihra tam na nás bude následovat. A kdo to udělá za rychlejší čas, tak ten vyhrál. A dost mě zajímá, kdo to sakra jako stihne rychleji. Jsme pokud... Co? Co myslíš? Jo, ty? Ty ano. To dáš? No, ne, nedáš. Sakra! Ne, lidi, pokud by vás samozřejmě ale zajímalo to, že jestli byste třeba chtěli, abych to natočil ve víc lidech, protože tato minihra se dá hrát v hodně lidech, tak pokud byste chtěli, mohl bych to třeba natočit ve víc lidech, pokud byste o tom měli zájem. A já si myslím, že se do toho můžeme dát, tady dáme press to start. Welcome to Grid Runners! OK, kámo, což je dobrý zvuk, mi to hodilo. Kámo, kde seš ty? Už to naměřuje, já jsem furt tady, mám na to taky kliknout. Jo, klikni na to. Pojď. Welcome to Grid Runners! Káda tam trošičku asi méně na hlas, nicméně... Wow. OK. To se bojím. Asi bude stačit momentálně takhle. Nicméně, my si tady můžeme vybrat potom teda, jestli chceme být žlutý nebo modrý. Já asi teda budu modrý, protože Bozy říkal, že bych chtěl být žlutý. Jo, už tam jdu. Takže ještě ne, pojď za mnou ještě, kámo. Tady potom budeme mít takový ty další nejlepší časy potom. Ajo. Jako komentáře můžete vidět, tady máme Diamond, Emerald a Gold. V podstatě tady ten Iron to je první právě takový curse. A v podstatě tady tyhle ty další cursy, ty se nám odemknou, až doděláme tady tenhle ten, což bude docela jako zajímavý. Ale ještě předtím, než do toho půjdeme, tak si půjdeme vybrat nějaký věci na sebe. Třeba tady prostě budete mít takovýhle různý věci, prostě kámo, pod za mnou. Kámo, tady máš outfit za T-Rexe. Jo. Prejmu za nějaký aktivity si to můžeš dát. Oh my god. No, tak aspoň kámo, aspoň můžeme si dát tady tyhle ty věci na sebe možná, tady někde to bude. Tady kámo, vle si tam. Ty si, počkej, ty máš ty si zelenou nebo jakou chceš? Žlutá. Ty chceš žlutou? Tak si to vem na sebe. Vem si to všechno na sebe, budeš dneska žlutej. Co to jako, co? Kámo, jestli chceš, tak tady máš dokonce i changing room. Všechno si vem na sebe prostě a jo. Ahoj. OK, já budu teda modrý, ale já chci mít červenou na sebe, OK, já si vezmu tady tohleto. Jo, všechno si to musím dodat. Kožená tunika, jasně, všechno v češtině bude ty kráso, pecka. Tunika. Úplně jsem spokojený. No a jo, já myslím, že my jsme připravení na si dát si tady nějaký ten souboj v tomhletom a samozřejmě pokud se vám bude nejko líbit, nezapomeňte hodit like, když by tady bylo řekněme. Klasicky 800 lajků, bylo to vlastně super a určitě natočíme ještě další videjko tady z tohohle, takže jo, já myslím, že se do toho můžeme vrhnout a půjdeme tady takhle krásně do téhletý zóny, já teda to tady do té modrý, ty půjdeš teda do žlutý. Jo. A až tam budeš, tak stiskni to tlačítko. Máme start a... Selected. Okay. Už se to připravuje, tam před námi můžete vidět, že momentálně to... Jo, už jsme si to zvolili, hej. Pick your side, blue or yellow. Three, máme. Two, one, go! No. Jdeme na to, kámo. OK, takže kdo to udělá co nejrychleji, kámo? Co to je? Musíš se dostat co nejrychleji z dolů. Aha. Dobrý, jsem tam. Rychle. Musím zmáčknout to tlačítko. Pecka. Kámo, já nemůžu vylíst. Dobrý. Já jsem taky nemohl vylézt, kámo. A tam to hrozně nahlas, to je ty kráso. Ne, počkej, nastavení. Bože, co tak, dělat? Lepší je to, tak, běž dál. Ale, jo, ale co tady, počkej, parkour? Tady koukám, že musím se střídat všechny tyhle ty vozejky tam nahoře. Jaký vozejky? Já nevím, kde jsi ty? Ty jsi ještě vzadu. Joha. Kámo, OK, vozejky jo. Jo, vozejky, jasný. Tamhle nahoře ještě jeden? To jsou, tamhle ještě nahoře.
Já jsem si ho nevšimnul. Ha! Mám to! Yes! Tak tohle mi nejde. Mám okopírovat to barvu. No, no já už tady žádnej nemám. Tam nahoře jsou úplně. A jo. Jeda, teď to tady nesmí být, dobře. Zelenou. Zelenou, pozem. Sem. Tady dole. Počkej, cože? Máš okopírovat tu moji malbu, jakoby. Tamu tak tohle já absolutně nedávám třeba. Nedáváš? Já to mám hrozně furt na hlas, dobrý, už to je v pohodě. Třu modrou. Tady tohleto. A tady jeden blok, dobrý, žlutou, rychle. Pecka. Počkej, tak, dobrý. Teď tady modrá. Dobrý, ještě potřebuju modrou jednu z hajzlu. Zelená. Jednu modrou, jednu. Hodně, dobrý. A hnědou, kde hnědá? Ty krása, okej. Okay. Mám to, yes! CTčko. Ne. Dej almost one, dobře. Hnědá. Počkej, jedu tam! No, GG. Žijem se prasetem. Jo, jej. Super, paráda. Oj, kámo. Fakt super. Tf. Ne, ale jako... Počkej, a co se nám odemknulo? Gold Curse Unlocked. Takže tím pádem máme teda odemknutou další část, jako jestli chcem, takže můžu si ji zahrát. Kámo, pojď. Schválně. Dobře. Dobrý, jdeme si dát schválně Gold Curse, teďko byl teda Ironovej Curse. Teď ti porazím. Jo? Jo. Dobře, kámo. Jsi byl zmatenej hrozně teďka. Nevadí. Ale kámo, jakoby v podstatě já taky nevím ani co a jak se děje, musí prostě i to takový zrychlený všechno. Jo no. Musíme prostě dávat pozor. OK. Pick a side, tak já si dám zase modrou, nebo chceš... No, že si vezmu žlutou, dobrý. OK, tak jo. Kámo, jak vidíš, tady máš prostě úplně jiný další věci, jo. Další minihry prostě. Mhm. Takže jdeme prostě na druhý kolo, lidi. Druhý kolo, tak krása. Oh, jdeme to. Woo, pecka, tak, co tady máme? Dobře, máš vylez nahoru. Sakra parkour, kámo, tak to nemám rád. Já jo. V tom budeš teďko lepší, kámo, ti říkám. Třeba ne. No, já už jsem spadnul, no. Já pecka. Ti říkám, kámo, že v tom budeš na 100% lepší teďko. Jo, jsem dal. No, tu si děláš legraci. Ne, proč jsem spadnul? Lidi exit. OK. Mohl bych hlavně vyskočit, díky, kámo. Mám najít prostě... exit. Dobrý, vylez tam nahoru, prosím. Tak, pecka. Teďko tady prolez. Kolem dokola. Přeskoč to. A, dobrý, jsem dál. Tak, tlačítko. Dobrý. Kámo, teďka jsi mě dohnal, protože já nemůžu najít exit. Já sám taky nevím, kde je exit, kámo. Wow. Já jsem se ztratil úplně. Já taky nevím, kam mám jít. Tady tudy bych možná mohl... teď. Tady bych mohl nahoru? Ne. No, já, máš už to? Ne, ještě ne, ale kam jsem se dostal? Ne. Co je tady dole? No právě, tam jsem... Oh, hele! Jo, mám to. Ty hajzláte. Dejte, já se můžu dostat nahoru. Oh, mám to taky! Prolez tam, dobrý. Exit. Pecka. OK. Musíš porazit já vím. Nepřátelé všechny. Ty už tady je, ale... No to teda. Ty ještě musíš hledat. Byl někde dole, ne? Jo. Good, pojď, tady další. Mám to. To si jak srandu, ty jsi to dal? Jo. Doha je. Zdarec. Prosím, kde jsou další? Gold block. Ah, dobrý, pecka. Gold block. Jo, no, gold block, kámo. Tamhle gold, nice, tady mám gold. Pojď, drž to. Pecka. Ty kráso. To jsou nervy, kámo. 9 jich potřebuješ, ne? Jo. Ne. Jo. Jo. Já se chtěl skočit za tebou. Počkej, to je na počet, ale rovnou uhlí. Pojď, to zvládnu. Kde je gold, ještě tady gold? Kolik mám? 6, 7.
8. Jsme to úplně stejně. 9. Dobrý, teď to dám. Šup, uhlí, zlatá ruda. Dobrý, ještě potřebuju uhlí nějaký. Už se mi to vypejká. Mě taky. Sem. Šup. Trošičku jsem to udělal, dobrý, to nesmím říct, ještě by to udělal taky. Já vím, všechny PC si využil. Ne, všechny ne, ale částečně. No, já jsem dělal to samý, takže pojď. Dole, on ví úplně, ne, to se mi nelíbí. Že jde crafting. No, není, víš. Zdar. Kde je crafting? Mě si nevšímej. Počkej, to asi nevím. Nahoře, kámo, ty už to máš? Nemám, ale... Pojď, dělej! Dobrý, yes, pojď nahoru. Už to máš? Já nevím, kde je crafting, ho musím najít ještě. Taky ne. Kam schovali crafting? Čau. Dělej z luka, proč nejde crafting? Bude opět někde dole, ti říkám. Ne. Kam tady není crafting, jak si... Nemáš to tam prostě naházet. Ono to vede nahoru ještě, aha. Ono to vede ještě nahoru. Jo, a tam je crafting. Pecka, pojď. Já, mě to tady nevede nikam nahoru. Ale jo, vede. A jo, tady. Rychle. Je to tam. Aha, no, ještě parkour tady je. Ale jo, to už je hotový. Ty jsi to vyhrál zas? Jo. Kámo, jen tak, ale. Do hajzlu. No. Já se tak snažil. Ale kámo, ty jsi mi fakt dal malem. Debilní crafting. Ten crafting, já musím říct, jako... Já sám jsem ho teda jako taky nenašel malem, ale teda... To bylo fakt jen tak, hej. Kámo, teď jsem tady našel nějaký věci. Jaký? Čum na to. Autíčka! No. To si děláš... Yeah! Co to je? To je autíčka. Lidi, tohoto já miluju na Windows 10 edici Minecraftu, protože tady máte takových věcí prostě, co vy tady prostě máte takových modů a je to úplně totálně zdarma většinou. Já jsem to potopil. Ty jsi to potopil? Tak já ti tam můžu dát tady spam cars a úplně jsi v pohodě. No, ale já... kámo, počkej, my si tady můžeme dát závod, kámo, s těma autíčkama. Pojď sem, kámo, pojď nahoru a dáme si závod s autíčkama. Portni se na mě. Vylez z toho, vezmu si nějaký třeba jiný auto tady. A prostě dáme si závod s autama, protože tohle to bude velká pecka. Jestli to bude fungovat, tak můžeme, tady dáme si prostě okružní jízdu. A okej, Bozy je tady, tak pojď kámo, pojď na startovní čáru tady. A jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Jej! A kudy? No má rovně, běž furt. No tady, tady máš takovou cestičku, no. A jo. Kámo, to je fakt závodní dráha. A jo, jeden. Jsem první. Ne. Jo. Jeď furt. Jedu. Kámo, co to? Kámo, takovouhle blbost prostě ti tady udělají na Najednou mě to prostě boostlo, co se děje? Mě to vyhodilo z toho otička. Co? A já nechápu, že prostě udělají takovouhle blbosti prostě jako na spavnu nějaký minihry, já to nechápu. Jo no. Tam jsi zmizel. Já jsem teď narazil do toho do rohu. Mě to občas hrozně boostně dopředu mě přijde. Já jsem na konci. Lol. Ale to je pecka, takovýhle blbosti prostě, kdo to vymýšlí tohle. Já to nechápu. Pojď sem. To je fakt pecka, lidi. Počkej, a mě skválně zajímá, když zajdu sem nahoru, jestli se nám třeba už něco odemklo, no koukám, že neodemklo, já tím pádem nevím, jak to máme tady tohoto odemknout, ale třeba to do příští nějak jakoby odemknem, no uvidíme, jak to dopadne. Please changing room, jasný, please, no jasný, jo. OK, lidi, já myslím, že pro toto videjko to asi bude stačit. Pokud chcete, uděláme další part, ve kterém bychom teda si zahráli tady třeba ten Emerald nebo ten Diamond Curse, který teda máme před sebou. A myslím si, že by to mohla být velká pecka. Já tady koukám, kámo, ty tady máš dokonce i pláž. Jo, tady jsem byl. Tady jsem byl s tou lodí.
Teda lodí. Autíčkem. Z lodí, jo, jasně. A nahoře jsem tam ještě viděl nějakou blbost, že tam bylo nějaká kafetérie, nebo co to bylo? Já vůbec nevím, ale kámo, to byl luxus. To je, já prostě nechápu, jako kdo tohoto si jako tady si s tím takhle vyhrává. Kde byla ta kafetérie? Tamhle na druhé straně, ne? Ne. Tady to bylo. Sakra, já jsem to zase tady omylem. Tady nahoře to je. Jo, tady. Nevím, co to sakra je, hej. Tady nahoru můžem vylézt. Co to je? No to je fakt kafe, kámo. Tak, pane, co si dáte dneska po tom náročném výkonu? Starbucks. Nic nebude. Prohrál jsi. No, dort. Bože. OK lidi, nebudu prodlužovat. Doufám, že vám nejkolí vám pokud like, mějte se někdy příště a zatím. Tak jo, čus.